Koněm. Je tam jsou sami kokoti, byli ne. To ne, hej, to je fakt náhoda, jak prasy, jestli jsme tu sešli taková v pohodě banda lidí, no. Jo, to asi jo, no. Řekl si, že tady jsou všichni fakt nejvíc v pohodě. Tady si tam jsou vlastně kokoti, vole. Ne, no, představ si, je to hlavní tři zabil. Nebo co? Je Heidon. Jo, jo, ten je z Ravenu, no. Ale to je od Neurotoxina nějaký, on je tu nový, on je tu taky dva, tři dny. Asi, u nás. Vím, že to je kamoš z práce od Neurotoxina. Od Božka, no. Ne od Božka, od Neurotoxina. To je ještě další, pane. Od Božka je Slav. Slam. Vision je o Ragnara. Zka byla perlička. Když je někdo pičů z vody, těm zmrdu bych, vole, dal pastě. To by ne. Hej, pičů, co se to děje v poslední době? Já budu mít nervy. Banda děcek zmátili, vole, o dva roky mladšího, víš? Jako v několika. Taká ta férovka, to malo. No, ale pičů, jako začínáme to v poslední době jebat, protože toho je čím dál tím víc, jak děcka, vole, chodí do skupině, vole, jebat do mladšího. A keď ich ty zmastíš, tak ťa ešte zatvoria, hej? A však ja som ich nevychovával, že... Leoši, áno, holky, devčatá, jak poznáte, sú z gildy? Ja si tam forgo tým prvé, jeble, dostávam Hidden Layer, to je od Shadowov len. Tmavo zelená sú Shadow a bledo zelená naši. Jo, kabina zelená. Padne sám. Jo, ale širovou lidi. Ano. Říkáš, proč se chtějí peníze každý charakter, takže bys měl robit tak. No, to je fakt jako jednou moc. Co? To je jasný. Žádné nothing. Sip. Jo! Ne nothing, kamo. Něco zeleného tam padlo. Ano, je to hands, děkuju. Tak to hledím jak blbej, ty jo. A myslím, že budete patřit na nůžu, že to je nic. Vždycky, když se mě ptáš, jestli tě mohou, tak přeje nějaká otázka, jestli by pro tebe něco mohl. Proto říkám, že jsem to slyšel. Ježi, já se zapojil o to slyší, ty vole.
tady miluješ mě? Vylíš mě a pak si říkám ty vole. A na to slyší, co říkám, pro ně. Pro ně. Pro mě, ne, nebylo to demilecký vůbec, ale jako, dávalo by to smysl, jako neříkej, že ne. Já už si zvrznu. Ne. Kolena, nevím, či se to rázlo. To se nepočítá, ne, může jít brzy, jak chceš, ale. To mi dělá taky. Ty si to započítat můžeš, ale okolí to brát nebude. Kill the mages, pojď. Pojď se těší, úplně natěšený na ty mages, vole, jak tam budou nějaký kouzelníci strašní. Uuu, jsem tady. Strašný, jo, jak to nedávám, fakt. Tak hrozně. Jak to vidím, vy teda zpomeržují ty servery a potom vydají do toho českou nedorobí a tyto. Srandy. A ty to nenapadlo ty vole nikdy, že by jako spojili 4 servery a musel dva, víš, jako že nejdou hromady. Já jsem si říkal, ok, nějak tam přibudou lidi, nějací odbydou, potom budou pryč někteří. No jako víš, ale 4 to bude totální, to bude jako hovězí guláš, ty čo. Uh-huh. Našeho malého skromného serveru máme. A to jsme byli taká milá komunita. Tak, teď tu bude volat tolik toxických vole lidí, že to bude prdel. No a přijdou takový prasáci, víš? Ty vás dostají vás, ty vás přijdou rady, toho dopadnou říkat dvě, který v životě neřekl, víš, tak. No, vem si, jak to tu bylo vlastně. Jenom si chtěl neotačit, ale nechci se toho, vole, hodkovou prtačku na Discordu, pak Alabama kapsu, vole, a už to jede, vole. Ježíš, to byla Alabama, hej, fakt to byla Alabama, já si nemusím do toho jméno, a to je úplně jedno, já to si chtěl Alabama. Alabama. Ale každý na mě kouká, jak všude, to v životě neudělali, že jo. Alabamské horníky kapsa, vole. Ej, upřímně, když jsem to říkal, tak mě pak tam bylo zle, jako když jsem to nedával. Ne, já jsem to nedával, co že. To nejde jako bych se kvěl. Dáme kapsičku. Alabamská kapsička. Oh, sweet Alabama. A ona ti pak řekne. Tuhle Alabamou to nemá chudu. Ne, a ona ti potom řekne. Tak mi budeš říkat. Řekne. Čo, chápeš to? To je. Je to fakt hodně. Ještě chvilku pokračujte a skurvíte mi to i dneska. Já si to zkuřu na celý měsíc dopředu, úplně klidně. Ale kurde to jsou kurde, jo, ty kaučka, ty vol. Kamarád. Tak pořád. Opravdu to metrik. A proč stál? Že se nám dneska vyjevali v robotě. No jo, tak jsem byl taky. Mám nek? Dobrý den. To měl vyjebávat do spoluhrače. No, práci taky. Že mi dělají pičku. Idem sa vyklopnúť. Že obrovskou na peklou piču. No, řekl som tak jedinou, ale to dvoje si mám daleko líp. Abych chtěl úplně z kontextu. Ale tak já budu taky asi na cigonovo něco. Nie, ešte nie. Iba vyprázdniť bagel, to ešte skoro na cigon. Tak ja jdu, bagel začne zvládnuť. Já můžu kouřit pořád. Ty jsi jak moje stará, teda mladá, teda manželka. Mě budeš, vole, orientovat, kolik mám jí kouřit? Ty piče. Ty, tak ti říkáš, že má přestat. Komu? Můžeš, nemůžeš. 172, 178. Hej, je to možný? Aby to bylo 172. Jsi to živým důkazem. A 148? Ty pičo. Je to jaký divný, jako celkově divný? Ne, spadají ho je také. Jako víš, 172 a 148? Ano, měmeny jsi to padatka, tak aby jsi to je na, to jsem ještě nevěděl, taky rozdíl mezi. Ty pičo. Ty to spálíš to proto. Nespálíš, to furt to je to černý. Ne, jasně,
Ne, je to jako vždycky. Je to stejná otázka, stejná odpověď. Strž to do zadku. A to pomáhá. Ano, potom pověď, že to jsou halloweenské. Přesně. Lidl dával nějakou takovou, že černé nugety. Jo, černé nugety. Ty vole. Fuj. Tak já nevím, ale úplně. Uši takové ty kučoviny, tak říkal, že to je úplně candy. No. To bylo největší humáč. Na YouTube to bylo, hej, přesně, přesně, že to bylo. Ale nevím, či jdeme žrát, či... Nevím, jaký, který tento cesto žrát. Už to bude, už to bude. I have the sort of... Ne, prostě jenom... běháš klidu. Ve dvou ty koule, vole, běháš rychleji než ve čtyřech, protože dementi to běhají naopak. Já mám takú nepríjemnú predtuchu, že som prevzal dnes, že som dneska prevzal picmovú rolu zo včerajška. Ja som sa lekl, že máš pasinkovú infekciu, ty vole. Tak to je v pohode, to je v pohode, to je v pohode. Ne, to je v pohode. Ja mám svoju křídlovou nemoc, dostal picmu a ty si možno dostal ty, a to není picmová nemoc, on za to nemôže. Ta písmo byl hodně nešťastný včera, že? Já jsem mu dneska psal právě dopoledne, jak jsme na přestávku v práci, tak jsem mu psal, kdy bude odpoledne a už jsem pak nepřišel. Bude to sádně vůbec? Počkej. Tady včetu, víš? Už to stříká, to je tak výborně. Jo, to je... Jo, ne, od, aha. Zas bez lega. Potřebuješ lego. A jako hlavní, nepotřebuješ lego, stačí, že jsi sám s sebou, víš co? Já potřebuji ramena, ho. Ne, ty potřebuješ sám sebou. Když věrný sám sobě, tak jsi spokojený. Don't be this. Věrně si nazizuju, potřebuji lego. Obchodníka si vykupil? No, už jsem ho vykupoval včera i na 5. Čažil si ho. To musíš. Bezčásti bestiaři. Jo. Já teďka mám taky, já nemám nic a jako nový bestiář to bylo tak 3-4 dny pospátku. Poslední. A každý den minimálně 4, tak jako mě to řekni. Myslím si, jak mám 346 paragonů, vole, z toho běhání. To je pěkný paragon. A zase máš tu možnost, aby ti padly lepší itemy, víš, jako když jsi jako paragonu nahoru, to je fajn. No to je sice fajn, nemám... ale já nepotřebuji, mě fakt je někom jedno, jestli dostanu druhý statku nebo dvou. Samozřejmě, když padne, je to fajn, ale je mi to absolutně uká. A děkuji, úplně operativně vymění mají druhý statku, teď mám za ty ramena. A teď se nedá, pojď. Otevřeme. Mrzku. Další prosím. Tak jdeme k kuru, aby jsme to nemajdali. Pazde to. Pane kýkure. Kdy kýkury a potom bude kouřová. Ne, to jsou to jasný. Ne, my určujeme, kdo tobě bude kdy kouřit a ty v tom neuděláš nic. Mě aktuálně momentálně jenom, vole, kazíš šup, to je tak všechno, co pro mě děláš. Kdo to dělá? Ty. Já, proč? Protože neustále zmiňuješ svoji oblíbenou alabamskou. Neříkej to do piči, ty to teďka jsem zase zapomněl. Ale to neříkej to, že to je alabamská kapsa, víš, ale alabamská hollywoodská kapsa, ty koko. Koko, zapomněl, já bych si mě... Co bys si dal za kalku? Mám chuť úplně na nějakou alabamskou horující kapsu. Horící kapsu. Horící kapsu, vole. Kurva, vole. To je spíš naplň kapsu, ne?
To je pičo, naplň plnou kapsu, nebo jako náplň kapsu. Už prehodili, ktorý si. Já vím. Hej, už se o tom nebudu bavit. Ne, já bych se o tom už životě nezmiňoval. Já bych si řekl, že kapsa to můj životě nebude nikdo nějak říkat. Ale Blámská hornice kapsa. Je to fakt nechutný, vole. Kludně by som to nazval, že parlament, a tím by som skončil. Jo, to je hezký, no. Já bych to nazval, že neurotoxinovatá jedna zbraň. Asi jo, no. Jako nakazil nás dobře, jako je to toxin, vole, mezi nama, jo, jako je to toxin, jako. Je to toxic. To je vůči. Možná by měl nafasovat nějaký pan nebo něco. Jako... To je humus, kámo. Díky, kdo si dá alabamskou hodnotu kapsu? Netykej to. Fuj. To je taková hláška, ne? Děti, kdo si dáme káč? To je trošku takový happy meal. Ty kapsy, ježiši. Co tam ještě dáme? Ty pičko, ne. Ještě kousek se tam vlaze, počkej, neodcházej. Neříkej to. Ještě něco dáme. To není normální, jako to už je fakt jako, to je hardcore, vole, to je pičo. Zahled ze všech téma hranama, co znáš. Já ti říkám, že si tak nezaprcáš 14. Já říkám, že už nikdy. A já říkám alabámskou kapsu do každé domácnosti. Je to blbý. Nemám. On je fakt donutí do piče, to, si to mám otovat, moje debil. Alabámská horujúca kapsa. Horujúca kapsa. Pak si pustíte video, chlapci, jo. Ne, já to právě nechci vidět, já mám strach, že už bych to potom vzpomínal jenom jako, že připomínal s tím videem. To by pomohlo už nám. Ej, a to mě zajímalo, kdo z vás to googlil, vole? Kdo z vás to našel? Ne, mě ne. Hrdl se hlasím, že ne. To právě nechci vidět, jako. Ale musíš to dělat, nemůžeš. Něco jiného si to dělat prdel a potom to vidět. A ty jsi to googlil? Bože, si to... Ne, takže jo? Ne, já bych to přiznal, ale já mám odběr takový video, že byste neviděli. Nic takový hnusáran, co si nikdy nekoukl, no. Nic, ani jak oni se bavili Tugros One Cup, nebo co to bylo, vole. Já z toho mám strach, jo, tam no bylo nějaké slovo, já nevím. No právě, absolutně nechutil pohled na stvání. Já se to budu ukazovat, že? No. Žínu pan, máte se. Boho vytáhneš trenek a první, co ti napadne, tak je tohle, kámo. A automaticky prostě skurvený celý večer. To je, je. A teď ještě Borka by zajebala, že dáme kapsu? A ty jako? Jakou kapsu? Ale můžeme urobiť bravčový mešec, dáme tam slaninku, špekáčku. Bravčový mešec. Kámo, tam myslím, že se toho bude mnohem víc. Hej. Včera, co? No já to jako tam tumberková kapsa včera. No, taky byla. Ale tak určitě myšlený z vaší strany sex, ne? Nebo něco takovýho. To co, jako alabamská kapsa? Ne, no jasně, ten měšec. Co jste jako myslel? Právě nechceš vědět, jako co je tím myslel. Já jsem ten pravčový měšec myslel jako klasický, jakože... Jo, ale hodil se do kontextu, kdy se bavíme o tom, jak týpek se holce do vagy. Jo, tohle to, ty vole. Ne, tak to bylo. Nech tam bude ho máš, vole. To bylo nějaký porno, vole, nahraný, víš co, na neskutečný prachy, vole, že jo. A fuj, kámo, tohle ne. To asi normálně lidi jakoby nebudou. Tak to, jako věřím tomu, že fakt na světě existují, vole, takové zvracené hovada. Sportně. Neurofotosti.
Bořek neurotoxin. Vím si, Bořek se tím vložně baví, tím tématem. Jako zále, on je fajnšmeké, ty vole, on jakože všetko študoval, co tam hovorili. No, oni to všetko znají, ty vole. Prostě, pozorí poznania, které nechcem prepadat. Jo, že se bude si životě potápět, víš jak 20 metrů, je to prostě temnota. A ten tohle je to samé. Nebudu hloub, než potřebuju, kurva. Není to veřici? Není to horuce? Potápejí, že se někdo nikdy hloubí 20 metrů? Je co? Jestli se nikdy někdo potápěl někde v Egyptě, nebo tak hloubí na 20 metrů. Cože, to má společného s 20 metrem odvodou? No, lebo keď dostaneš talianskou botičku, to znamená, že ti zacementují nohy a jdeš dole. Jo. A jdeš půdál. Kludně ještě s 20 metrů čič. To je spíš, řekl bych, sicilianská bota. Kurník, ale vieš si to predstaviť, ak ťa tam spútajú teda stvrdne ten iPhone, nie? To je fakt dosť. A čo nechali zemiť přestrelce, že by skončili takhle. Keď si predstaviť zažíva, keď si tam poutají ty kuchy. No. Tak to môže byť, že proste tvrdne ti to... No jasný. A jako to já znám, jako tvrdne to, jako pořád, víš co, ale potom ti ještě hodí do té vody. No, pokud to nestvrdne, kámo. No, přesně. A hej, pokud... ale to je pravda, po kapce ti to nestvrdne, ale když to jde do kapci, tak bys radši, kdyby to šlo v tvrdém stavu. Přesně. A druhá třetí, čtvrtý, se tam jak sousoší do piči. Tak jsou lidé hovado, češ. Tak určitě... Pojďte ho. On godi, pojď. Kde chybí ho lidi, vole? Nevíš, že dáváme vůbec. Co je kurva? Jsem způsobem. No, nic. Děkuju. Tak jsem vyn, už to balí. Lega, pičo, už to balí. Žádný hrbak juh. Mám ještě místo baglu? Je to pořádku? Co? Máme ještě. Tuto padá méně, lebo nezabijeme toho tolku. Jo, poslední. To není třetí. Já jsem mám 8 řadků nad sebou, jak on zezlup se na mě a další nedám už. To je blbost. Ale mám to kapsa, je blbost. Alabamská kapsa je klasika. Alabamská kapsa. Dobrý den, dáte si alabamskou kapsu. Horu no. Si alabamskou kapsu. Dám si a tu dva cheeseburgery. A dajú tam toho oného, protože doporučujem alabamskou tu kapsu, nie? A potom ten Kentucky Jack, či jak sa volá, nie z toho KFC. Jo, kapitán, vole. Kapitán. Já svůj moželku jsme kapsu dávali už za mladá, už se 100 lety. Tak to je hůz. A nesmíte se zaleknout, když jsem tam vypadne kuřička. Ty vole! To nedáš prostě. No to už nedáš, no. Kolonel, to je ten kolonel, vole, ten. A potom skončíte úplně maj... To záleží na chlapovi, jestli to bude za tři sary, no. Ty pičo. A to. A skončíte matku?
To je fakt nechuť. Já jsem se zeptal jenom, nemusíš se na mě dívat jak na vraha. Jsi trošku vrah. No a co? Jsi půl do vrhen 2000. Jo, jde to tam celé. To je jedno. Fuj, jo, fuj. Je to zapotřebí naučit manželku jako učitelkyni si vážit věci, které má, že? Nemůžu říkat takhle, fuj. Pokud neví, co je opravdu fuj. To je doby si naprosto hygienická a čistá holčina. Ale od té doby si úplně majzl. To je jak český Budějovice, to se nebude už vzpomínat, ne? Jo, to chci žít každý. Nefikejte to. Co to je ta alabamská kapsa? Takovej vyprošťový. To čistá. Kdy to být? Vidím, že ti teraz zdraví. Jo. Tak sa ho spýtaj, že ti nepozná, že to znal obskú. Je to dobrý nápad. Uvidíš, jdem do toho, já do toho jdu. Napíš mu to, já to chci vidět. No já. Je, povedz, či nemôže na minutku na Discordi. Ale to je takový příklad. Ale to spadá na hlubší, ty vole. Dobrou chvíli přeji, představ si, že to je album z toho kapsička. Nechci. Papej si sama. Ale nebudeš mi spíkat, že album dopadlo do kapsičky, do řeči. To je cool. To je úplně cool. Takhle si to taky jsme se hrátit, že tady co mám dostatky, jak to mám. Inspection opadla. Rukavička. O, dostal jsem dvě zelené. Cože? Ještě jen to zelené to. To bude jak i šestý. Nemám pojď, kdo šel. Pičo, Paťo, nebudu ta zelené. 43, 159 strany. A jsem úplně happy, vole. Úplně fakt fajn happy. To si můžu stačit kolem čuráka, nebo tak si to kolá, to on je dělá. To piče. Že no a takový, tak to budu možná si tato hrát. To je super, tak to nebo nič. Ty jo, nič ti nikdo padá. Ej, počkej, říkáš něco o cigáru, ne? Ty vole, šadí trochu. Cože? Potom to bude vyhlášená prstovka. Fekální praktiky. Tak jsem se rozvědám, že myslíš, že jako volí trávu, víš? Takže Valerii Pičou v tom testu vyšel první týden. Říkám oba dva, no. Říkám, tak to je hustý, ne? To je něco jak heroin, ne? Prostě to je nějaká tvrdá druga, co se píchá, že jo? Aspoň myslím teda. Říkám, Pičo, tak to je těžký náhled. Já si říkám, že tu vydělal málo peněz. Jenom takovou druhou si budu pohledit, tam já nevím, jak je to složitý. Tam je rozdíl, mezi heroin máš trávu, ne? A tady ty nemáš trávu, tady ty máš trávu. To je co úplně jinýho. Trávu? No, heroin předtím je to jiný. Hašík a tráva nějak. No, já jsem pokud, vidíš to? Sorry, já jsem nevím. No, to je jasně. Ne jako já, to znal si domů jako. A právě taky jsem nevěděl, právě jsem říkal, hej, není to jako nějaký úplně, tady být jako úplně špatný, no to je nejtočí droga u nás.
kropa. Podívejte si, tak uvidíme, co přijde, no, to pondělka. Je nějaký výsledky, víš? Ne, nechápu, že to dlouho trvá, než si ty víš. Já vím, a tak vemu piču krev, mám tam, vole, laborku. No jo, to bude krajší, víš, mám. Vyborázy. Už jde bude nahoru, bude bude bezpečí, bude hovno. Bože, to budu opuchat ty jamačky. Nebo kdyby se něco popadá z té druhy a padne ti legenda a že se to zabuguje a bude legenda. No? No, takže pauza. To je dobrý, cigárko. Tak to jenom, až to tam ti dostat do koně, ale když si dovolil, když si to nepospíšal. Ne, no. Pojď nebudu říct prostě, jo, všichni tam je, že ne, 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 Prcát, jo, no, prcát, jo, no, nevadí, že jde dál, ale když jde jde to nebo jde. Nebo komu? Dupidupidup. Draka bolí dup. Hrvásko půjdu za pět, jo. Nebude to tam dostat. Kurva. Kde? Dobře stvůli koníka. Super.
Tak je to ve škole úplně v pohodě. Že ještě v takém věku, že se máš do školy těšit. Který klad jsou. Proto netěším, že jsi tady. The ballot is presented. My back is full enough. What could I do for you? What could I do for you? Appreciated. Yep. Hello, bitch, trojka. Tak to je jako bagu tím pro. To vypuklo. Ladies and gentlemen, welcome to Player Canet! Já ti dám alabamskou kapsu, budeš koukat. Teď budu krcat, vole. Ahoj. Máme tady... Máme tady Debiho. Mhm. Šel kouřit. A teď co je tohle? Co? Co je tohle? Co? Bota. Bota. No. Jsem cinkal skleničkama. Proč jsem tady hodně si dám bánku na kapsu? Ty do prdele. Jenom malinko. Zastaneš červenavý muté, vole. Pusím tě, ne. Jo. Hele, a prosím tě, proč ten lesbič je ve trojice sám? Nevím, jestli to chtěl. Separovali jste ho, jo. To nebylo vůbec. Takže genocidní, ne? Že jsi někdy dělal kuchyni alabamskou kapsu. Ne, že to... Čo? On je ve trojce. Já vím, že ti to říkám, že nám ještě ani nedošlo. Aha. No tam... Ne, to on tam... Počkej, však ty máš práva, tak ho pretiahnu, ne?
Mu to myslím blbne, ne? Ty to přetáhnu. Ne, ho přetáhnu. Jenom tady co se smutné, no. OK. Přetáhnu. Co ty, jak si užíváš Negra? Je to o zvyku, že jo? Hodně na to jsi zvyklý, že to prostě ta tvoje postava. Je, no. Hlavně ty sumoni, ty jsou takový lemplové, to je prostě... Oni si chodí kam chtějí. Hlavně ne tam kam chtějí. A PvPčko, no to je takový homo... Tak já nevím. Není to čistě damageovat z postava takhle. To je jako saperská postava. No, mi chybí, tak to je jako... Ale jako budu se snažit to dropovat normálně, budu mít dvě postavy takhle a ču. A co ty, Amo? Čekaj, že to se jenom čtvrtý den dneska dropuju za kurva den. Pokud mám naběhaný něco přes, abych nekecal, okolo 60 bestiářů od neděle. Možná víc. Mám nejsi, jenom jedna hlava mi chybí, ale ramena nemám. Ramena jsou potřeba, kámo. Bosku, ahoj. Ahoj. Ty kanče. Zdravím vás, ty nejtisláku. Včetně teda, pardon, teda dámo. Nevím, abych to řekl, ale rád vás slyším. Máš místo se Roxy u sebe? No. To pozvi. Ananaska už není ananaska, ale už je to prej to, co to říkala, že to bude jelítko nebo co? Prej jelítko? To by je bylo na hlavu, ne? Počok, to kde, kdy a kde to řekla? Hej, proč to slyším už jak je dřív? Já jsem ho slyšel mluvit a teďka slyším jenom něco co vzdálí. Koho? Ananasku. Aha. Já jsem musel říct, že jako live, víš, trochu, ale... To myslím, že mluvím o sebe na Discordu, víš? To bude hezký. Kavernu, běžím kavernu. Jo, běž. Chtěla se přejmenovat, protože ona tady psala, že by chtěla jít valuty. Oni napsali, že je plno. Tak já jsem tam napsal jakoby to, že prostě... Ovoce že nechtěj, že nikdo ovoce nechce, no. Přesně tak, no, tím to začalo, no. Přišel jsem domů a brečela mi tu, že nikdo nechce vzít do valutu. Jako upřímně řečeno, zrovna ananas, jako já bych řešil s ananasem. Tak jsem řekl, jako, že prostě by jí pojmenovali jako kráva, takže by si jí třeba všimli, nebo jí vzali. Nebo papriková klobáska. Já jsem říkal, že kráva zase těžko říct, no, jakože prostě v některých třeba uznávají tu víru, že prostě kráva je posvátná, viď? Jo, jo, jo. Tak jsem tam pak napsal teda, že bych to spíš viděl na to, že chlapi utáhne spíš na ovárek a jitrničky a takovýhle, takže jako třeba ehem by se mohla jmenovat sviňka. Já jo, jako v pohodě. Ne, jako, jde o to, vole. Děcka, byl jsem tady dneska, jako já se ptám. Říkal jsem vám tu příhodu v té Alze, nebo ne? Ne. Ne, to si chcel povedat, že když to bude věc hodit. Jo, tak já vám to musím říct, hej. Něco takovýho, hej, řeknu vám to slovo od slova. Co je, proč neumírá, co dělá? On se seknul. Já se seknul boss, ty vole. Já mu se pravdě, že se sekla, jo? On se seknul. Nechat zabít někde, tady, a jít znovu, jo? Stačí odběhnout z jeho targetu, ne? A my nemůžeme. My nemáme kde se nechat zabít. Tak to jsem ještě neviděl tohle, to je z novinka. A zrovna včera písmo to říkal, tady v tom kavernu, jak nekomu se znesli, kdy zabít. Bože, jak se objednal žrádlo.
Tak nic, no, tak já jdu i ze skupiny, mě přijelo jídlo, takže si jdu napapat a... Kebab jsem objednal. Potom přijdi, až přijde, že já vám to řeknu, jo? Já nevím, jak za jak dlouho přijdu, víš, jako já tak jo, já musím jít, nebo tam vystojí Ďulek, z toho dáme jídlo. Jo, jasný. Úplně jako ven, jo? Jo. My jsme vyskočili. Ještě je tam Hexen vin. To je, počkat někdo von. Von, pojď Hexen von. Tak to je trapný. A včera jsme se o tom bavili, že to stalo jednou za život, že to je to samý. Kurva. Dobré, a jdem zjistit, či se volat, co změnilo. Lukáš, můžete nás takhle. Tak dámy a pánové, jdu si dneska vyzvednout reprák, který jsem reklamoval. Ten už se nevyrábí, Sony XG, nebo jak se to jmenovalo, XBuzz, tak se už nevyrábí, říkám to. Jo, už dostává, dobré, pravilo se to. No, a takže to bude včera, nejpozději dneska ráno, tak OK. Tak já dneska skončím raní, jdu tam, jdu do Azy, přišlo mi upozornění, všechno jak má být. Já nevím, jak máte kdo zkušenosti, ale znáte Alzu, ne? Jako, pomůžete tam nebo co. Takže většinou jako je to firma, která má většinou trošku všechno dražší, ale tady ty reklamace bere vážně a se na tebe nevysere většinou, jo? Tak já dobrý. Je to víc basový možná než GBL-ko. Je to jenom SBC kodek, což není úplně hezký, ale já jsem byl zvyklý na LDAC, bezstratový kodek pro Sony. Tak říkám OK, takže ten hlas není tak čistý, ale je fajn, dá se ustát a ty basy jsou stokrát lepší než u toho Soňáku, prostě jsou fakt bomba. Já říkám tak jo, možná to půjde, ale tak jako fajn a neviděl jsem, co kupuju prostě. A opravdu recenze, videorecenze jsou v němčině, všechno, co můžeš, tak v němčině předložíš nějak blbě a tak dále. Tu a Borezně říká, dobrý den, co si přejete? Říká, mám tady vyřízenou reklamaci a můžete mi nadiktovat to číslo, říká, můžu, a nechci se radši obsat, ne. Tak mu to nadiktuju, úplně přesně, já každý den mám v práci, vole, 100 000 čísel, takže mu to říkám úplně přesně, to teď bych si vzpomněl, kdybych se pořádně zamyslel, co to bylo za kód, jo. A ten Borezně říká, no ale to vám asi dali špatný, ten mail vám přišel asi jako automat vám dal špatný, jako výrozum. Je poslední, protože já tam mám okamžitou výměnu a ta je do druhého dne. Tak se podívám ještě a tak to hledal a říkám, no tak říkám, co je? Říkám, dívejte, tady máte mail, tady máte objednávku. Já říkám, zkontrolujte si to číslo, jestli jste to dobře, jako já jsem vám to řekl dobře, a jestli jste to dobře zapsal. Ne, já to mám dobře, ale říkám, já vás nespochybnuju, ale tady si to přečtěte, mám to tady i v tom vyřízení objednávky, ale tak si to přečtěte, zkontrolujte. Já to mám dobře, říkám, já pochybnuju, ne, tady jste pořád. A tam někdo udělal chybu. Říkám, tak kurva, a ten Borec, vole, mě říká, vy jste Slovák? Říkám, vypadám jako Slovák? Jste štangár? Říkám, nejsem štangár. Aha. Říkám, jaký tam máte to číslo? A ten Borec, o, dobře, Ananasko. Pěkně zelený. A on mi říká, poslouchej, a on mi říká, no, tak tam bude nějaká chyba. A já říkám, nejde si to číslo. Tak ještě znovu mě to nediktujte. Říkám, tak já vám ho dám, vy neumíte číst? Ne, to je lepší, když mě to diktujete, já to umím jako líp, když mě to diktujete. Říkám to, 15 lidí, až 15 lidí, fronta, 5 lidí stálo venku, jo, to jste já vás. A bude se tam načkali. A teďka mě říká, no, tak už to mám tady, no, tak dobrý, tak tady to máte. A říkám, výborně, no, jenom potřebuji jedinou věc, jeden potřebuji. A teďka, vy jste pochopili situaci. Vpravo u nás prostě ově nálze, to jde činou, vpravo a vlevo. Vpravo, vlevo tam přímo jenom vydávali a vpravo to vlevo, že jde díle. A teďka, já mu říkám jako to. A během toho, co jsme to zjistili, tak nám to bude. Obalí, jo, něco prostě.
prostě, něčemu tam asi má prázdný starý krabičky, nevím proč. On to položil na tom kůz, ten starý prázdný krabičky. A říkám, ještě potřebuji postří. A já říkám, jasně, a teďka tam máš, říkám, máte tady dva podpisový, ty digitální, ty zhodnutí, říkám, tak nahoru nebo dolů. No, ten spodní je aktivní, říkám, já to nevidím, protože tam nic nesvítí, jo. No, tak ten spodní, já počínám podepisovat. A teďka najednou, vole. A já jsem akorát dopsal to palát, já jsem to dopsal, to svoje jmení a můžu ti říct, že jsem byl všechno po pám svět, že jsem úplně v hajzí, že jsem pory říká. Říká, a říkám, co bych měl asi říct. A on říká, no tak je to hotové, a už teda nevyjadřoval. Říkám, jak je to hotové? No, jsem to podepsal, říkám, podepsal. Říkám, a ten refrán. A pory. Říká, kde je? Tam si mezi tam za váma, na krabičama, prosím. On položil ten retrát a v tu samou chvíli ho chytl a s tím tím hodil za sebe, jako prázdnou krabici, chápeš, jo? Nic takového nevěděl, nejkej vysl do píště, nejkej vysl. A on normálně to chytl, a když to položí, jo, tak to přijde a to má třetí nás, on to je prázdná krabice. On už byl tak třetí, vole, z těch všech lidí, co tam byli, já to chápu, že tam bylo mrda lidí, jo, že byl úplně hajde. Ale to jsem ještě neviděl, tady tohle. Říkám, ty jsi čurák, a on mi říká, prostě, a říkám, tady je tam za váma, a on není, tam není, vidím mu odsad. A má takovej krásnej, novej přepad. Ten porozně to dál a bez jediného, bez jako mrznutí oka mě říká, tak prosím, říkám jako vážně, říkám, jestli to nebude hrát, já jsem tady do půl hodiny a přijdu tak kurva nasranej, že jsi to neviděl. Pardon, tak snad to bude v pořádku všechno, jak má být. Říkám, ty pičo, hej, děcka, jako on vám veme, chápeš ty? Myslím se, že já to dělám, že ty vole nevalce na videjně. Hej kámo, hej, tady by si skoupil prostě televizi prostě za 15 a hodí ho včer do kouta. Byly ty bedny, co už tam byly. A on to tam hodil prostě fakt jako první do toho kouta, tak je to prostě, je to rozjebaný celý, a to prostě vystuji, jo. A je to tam zaletilo prostě, tak to hezky zpomalili ty kartony ostatní, ale jako to jsem v životě nezažil a ten porec jako je úplně v pohodě, on nemá žádné výčitky. Hej, a já mám tady boty prostě, to je paráda. Chápeš to? To bylo, já jsem normálně... To je hodně napáno, tak se s tím prostě nesmí. Já jsem dneska říkal, a to už bylo reklamovaný zboží prostě, že to první nefungovalo, tak jako už by si měl nikomu nějak chovat. A jsem byl té kamarádce, říkám, pičo, já to nedávám, a říkám, a super, lidi. Já jsem tam loučený u toho. Ale za kolik je Izele? A to bylo velký. Jo, tak musíš to přijmout. Aha, jo. Na čo, Izzy Lecha? Je co? Izzy Lech? Ešte máš tak 5 minút. 21.08 to by... Izzy Lech. Takže Alza mě zase jako opět nepřekvapila. Ale jako, pak jsem to zkoušel, pak si říkám, ten hlas je takovej zastřenej možná. Ne, jako těžko říct, jo, to je značka, která je nějaká německá, nějaký V-Lab 2, nějaký reprák prostě. A říkám, vydrží 17 hodin, ale nenapadlo mi, že má kodek jenom, tam je hrozně málo informací k tomu, víš. A má kodek jenom SBC, což se mi jako moc jako nehodí. A zkrátuje, a uvidím, jak to bude znít na té kontrole, víš, půjdu na noční, co tam pustím a uvidím, co to udělá, že to vrátím prostě. No ber to tak, nárazovou odolnost to má, to už je testovaný. To jsem si říkal, tohle, už je padl hlava, ne hlava, ty vole, to už není možný, jak... To je fakt masák. Tak pojďte banerek, pojď si ten banerek, pojď. Nějaký rank airborne, nějaký
2022 nějakou úplně ocenění jako nejlepšího designu, víš, jako že EP a design nebo se takovýho. Jako věřím tomu, je to prostě jednoduchý, je to zvolí. Má to tam takovej krytek, víš, zlatiska, to odklepneš a můžeš to použít jako podpěru, víš. Kdybys to podepřel, jak kdyby, no je to kulatý, takže tomu uděláš takový statik, aby to mělo na určitou stranu, protože to je náměr. Jako, není právě, ale tady si moc výkonný, byla to kurevský obrovská baterka, taková kvalita, víš, toho čišila z toho. Jo. A tak jsem to já si myslím, že tam ještě zvrátím, mám to tak já mám tu okamžitou výměnu, že jsem to volal, já si čišu, a kde ten jiný. A už mám teďka už tam je náhle, že mám ty náhle tam Sony SX, nebo tak nějak 300. Tak uvidím, to má nějaký difuzor, který dává vlastně výkon ten na opráku a i když je to je to zajímavé. Ale nevěřím tomu. Mně se zdá, že to chcem vrátit, já ho vrátím, protože ušetřil, aby nekupoval za 3 roky další, takže tady ta další věc, ta nová vydrží díl. To mě poradil ten borec, ale to bude právě nic nebylo, teda jsem to nejhorší. A mně se jde, že mám dilema z něčeho, do čeho jsem se nechal navrhat, víš, nesvěrné podvůdky. A říkal tak, já každý, řeknete, že to pravdí a prostě jo, pravdí říkám, OK. No, to je to dopadá, ne? On si pak si mi dostá tím hodí ho ze čiči. Ty pak se s tím prostě se režená, vole. Ne, sná, máš, vole, nazdár. On se choval, kdyby nic, kdybych tam měl ruce, víš, jako foho. Jako neserovali jsme právě rodiče ne, já ho neplatil. Ne, ale lepší bylo, vole, ježišmane si píču, svíš, ne, jsme si čurák, a ty lidi za mnou pečou úplně jak ticho, a já jsem hotovej, on to bral, kdyby prostě tam ty repráky házel běžně, víš, jako já jsem to úplně vyřízený, ty vole. On to zvedl, a je to zvedl, že mě říká, prosím, jako by to běžel, jako by, prostě by si dobil na televizu, nebo počítač, on si běžně hodí a pak řekne, prosím, teď ho máte. Víš, jako tak, jako prostě, jako přirozenost, říkám, jako, byl jsem daleko od veškeré mé limity. Akorát u té kapci nešlo moje peníze. Jdeme dál? Kilo zase bavíš, to se 25 robíš. Nemůžeš, Discord? Co? Já nevím, on chce poradit Flashik, ale to se kurva nedá písať a chodit do hry. Flashikovi nebudeš psát, to nemůžeš. Pokud nepokecáš, tak nemáš. Tak ještě jednu zelenou a půjdem tam udělat nějaký kafe nebo něco. Dobrá storka, no. Jako to byla fakt storka, ale ani jedna věc. Na tom, že teda to tak jo. Já jsem zvyklý na jednoho maníka, nebo jeden nebo dva se tam střídají a úplně v pohodě borci poradí, snaží se víš. A jedině říká, že tady ten reprák je úplně jako nová značka, nebo nový na trhu u nás. Je to německá značka, nějaký V-Love, co si. A on říká, že 10 lidí to koupilo a ani to nevrátil, takže to asi bude dobrý, víš, jakože říkám tak jo, já jsem z něho nemohl tam 7 plus minus 5% jako z ceny. Protože nic moc jiného mě nezbývalo, víš, než vybrat to. A tak říkám, že tak bude dobrý. Nebal. Čau. Chvilku pauza. Flešik. Čau, čau, jsem. Ahoj. Počuj, ten Fénix je trojkový? Dobře jsem viděl, hej? Jo. Jo. Tak ten trojkový si vymeň za nějaký, můžeš aj ten čo som ti tam napísal, no, to je kravina a vyupgradeuj si ho aspoň na dvojku, ten Fenix, okay. A dá ti to viac rezonancie na dvojke, 5-3-kovi, ako čo tam za ten 5-3-kovi, to si, ak sa to dá predať, tak to predaj, alebo si to odlož, keby ti padla 5-3-ková varianta. Bohužiaľ sa nedá predať. Tak si ho odlož, aby keď ti padne, ja neviem, 5-3-ková varianta, tak vtedy ho použiješ na vylepšenie. Ako na levo chcem, až. A nebo máš nejaký levý. No,
gemi jako třetí hvězdičkové gemi se třetí hvězdičkové gemi se třetí hvězdičkové gemi Lebo jinak to je zbytočné, no. Já mám mezi sebou na level 1, ale čím jdeš, víš tím větší ten rozdíl potom mezi nima je, víš? Jo, ten 5-3-kový, teda 5-3-kový ti stačí dát na 3 a máš viac rezonanci, jak kdyby si mal 2-kový na 5-kový, 1-kový na 10 a tak ďalej. Ano, jasně. Co řekl, kdyby jsi napsaný, ty vody, to máš úplně chvíli. Já jsem tady viděl někde tu tabulku těch kemů, jak to roztanou. Jo. Víš, a ten Fénix, to je tutovka, to se hodí v každé situaci, ten Fénix. Jsou tady hovada, který mají, vole, Blaze Cage třeba jenom za to, že jakože ta trojka už se vyplatí, chci říct, víš? Preto toho Fénixa máš velmi dobrého, to můžeš být rád, no, lepší, jako keby ti padl ten Svensson, alebo nějaká taková. Jo, to je použitelná věc, často. Tak vymění jenom, díky za radu. Jo. Ale Henton jeden si ten blad, jak se volá, Worthy? Jo, Blazik Worthy, no. Ten si hoď si ho do beníčky, keby náhodou ti padne Petrojkovi, tak nebudeš mať problém to dát na Petrojkovi. To na tobě už jsem. Každopádně teďka vylepším hnedka ten, ty Ashes. Ten Fénix určitě, a to ti nakopne, koľko to tam dá, to tam dá rezonancie, nie? Ano, to je trší hviezdičkovi, 140 hází. No. Keď si zoberie, že na desine je ten jednotkový, máš 150. Tuto. Jo, 150. Nic, pomalu jsem nazbíral jsem 10 LEGO krestů a šel jsem rán teďka a padlo to. Tak to co to? Ty gratuluješ, říká, to máš říct rovnou, ty lidi pokratuluje, má všechno. Dík. A všechno, za vás na torti aj pohoňka, vykouřit, co jen veštít, kompletka, huba, pičary. Ráda. A ty jsi ho zoznámil s tím vývojárom, víš? Jo, tak to jo potom. To je potom v rámci klanu jako potřeba. Ani hovno. Devastata, tak to bedničku otvoriť ešte. Ja bych myslel, ja nemůžu přijít. Běhám. Tak skačkni inventára, vypni. Á, legendička, dobrý den. No tak vidíš. Až to do prdele. Ne, já jsem ničil 4 ty, víš, itemy, abych tam vůbec doběhl a mohl to jako zmáčknout. Je tam byla pořád ručka nějaká, skurvená, víš. Ty tady děláš co? Tak já nevím, držíš se za ramena a děláš, vole, chicken tennis. Kina bubak. Bubaky. Dark legy. Vertical. To bude. Dobre. Na pit? Já bych si asi udělal čaj, co si to. Jo, to si udělej. A já si udělám kafe. A víno k tomu. A potom... Uděláme... Jo, jste spolu? No, zostává nám pit, monastery. To je všetko. Čo, to nevědí ti boty, bo. Kamo! To je dostá do 54. Už toho mám plný zuby. Dám to, to se nedá, já nevím, kde to mám chovat ty levla. Nejdeme obranu dneska. Ale zase můžu to chvat. Všichni, ale děkuju moc. Zatím, mějte se. Čau. Ty 150, 152, komu to dává, vole? To je pro mě? Ty mě vyčiju prdel, vole, jako s toho letákem do piči. Jako alabamskou kapsu bych jim dal. Co alabamská, já jim pošlu jednu alabamskou, uvidíš. To bylo hustý psa fotku alabamské kapsy, že? To máte ode mě zvrdí. Dobre, ty to je. No je to půjde. Ano, tak mám to komentovat. Kámo, ona se půjde. Teď to kucho vypůjde. A říká. Chápeš, to ono, ne? No, já si chci hodit příběhu o tom, že třeba ženská dokáže s ním spáfat. Takže ho prostě zabije a s ním
Jako mi to nepřišlo v pořádku, ale vidím, že se to může stát. Tak, jo, tak, jo. Ona bude jak hrát, nemůže... ale bude si mě přeměřovat, vole. Jo, jo, jo. A jak bych nebyl do sebe, když si to zvolil. To je v pohodě, já jsem většině. No to nenaměří. Tohle ne. To mě horší, že lidi jsou jako docela soběstační a sobinalezaví. Že ona tě rozpůjí na dvě půlky, vole, já můžu říct, že to ruka nekdyděla, bro. Ještě, to není tě pojíme. To pojíme. Ukaž, ukaž, zda tebe, nejdu. Já si tady do skupiny. Hele, a mimochodem, viděli jste to, kamerou nějaký vyvolení nebo tak. A to je tam je normálně takový to a tam je ženská a to je nedokonalý, viděli jste to někdo? Nedokonalý? Nedokonalý? No, říkám, není to nedokonalý, on pak to hledá, říká, no ty pičo, to je nedokonalý, to bych už řekl já, to bych už řekl já, to bych už řekl já, a tam jsou, prostě lidi, třeba nějaká operní zpěvačka nebo to divadelní, ale ona nemůže zpívat, protože když zaspívá, tak praskají skla, nebo je tam prostě ženská. Kamarové, to je dobrý, jo. A jsi unavený z tebe. Hej, Sukuba, to je Jonko, vole. Sukuba je démon, je jich víc, není jedna. Ale většinou je to jedna a více, více démonů ve formě ženské. Nádherný kozík, si jich píčů všechno má. Ona ti učuká smutí, aby se to vedl. Tak, ale až jsme doma. A tady v materiálu je Sukuba. Který to je super. Feromony, který to přitahuje úplně každýho chlapa. A to, co tam říkám, jak řeší, jako že je hřídí. No, že nějaký ten stromeček na hajzl, jak máš takový ten spray na hajzl, víš, ten osvěžovač. Takže ruší ty feromony, tak chodí a stříká to kolem sebe. Říkám, tak to bude možná zajímavý sedě. Když jste Sukuba, tak je Diablo jednička, Diablo jednička, dvojka, prostě Sukuba, to je Diablo. Chápeš, jako, že to jako, myslím, že to je fantazie, jako Sukuba je vždycky ta, co chlapa jak kdyby vede, vidí a ošuká ho a vysaje z něj duší. Tak v globálu to takhle funguje podobně. Abáci, na zhruba jak já, teď to mám. To je takový, tak vypadá to dobře. A by bylo tak, jak bylo tvojí jestli bych chtěl někdy, jestli bych chtěl někdy jít, tak na suku, prosím. A jako mi to říci, no? Říkal třeba tři chvíli. No, devastátore, zober tě Honříka, jde po tehať. Já jdu nějaké celé to zraveně. Počí, do toho bude tehať, kde je Honřík? Co jdeš pravdět? Určitě. A ty mi pozdíš se do tři partu. Už je u nás. Jo, už je. Já jsem právě slyšel něco o tý Sukubě, jakože to. Že to jsou prý chlapy, co nešukaj. Kdo? No, že si Sukuba vybírá prostě jakože targety, že chlapy, který nemají sex. Je to, jediná, Hexingin tady není a Honzík taky ne, že ne, tady škodu. Prosím tě, musím napsat, co vše je. Už se mě ujal ananas, že bez toho jsou mě odpálené. Tak prosím tě, napiš jim trošku, jde si to rozmyslit, co potřebujete, mě je to úplně prdel, jo? Jsem tady za 4 minutky. Slyšíme se, nebo ne? Ne, mu to dá nepočítat. Už se mě ujal ananas, pičo.
je hodně hodně. Jo, jsem tady za 4. Tak se domů chce, co chcete jet, já jsem tady jedný. Tak už vás slyším. Havel. Našel kouřit? Už by mi mohlo dát dneska na něco legu, už je to fakt jako divný. Jabul!
No, sedu cibuli to. Dva. Dneska. To běhám já, to teda tak dva. Ale teď už dlouho nebyl. Dobrý večer. Kolko toho? Nevím. Kde došel? Pan Ragnar došel. Ahoj. Ahoj. Ty chlastáš? Chlastal jsem. Ahoj. Zjistil jsem informaci o Denzovi. Jo, že na to jebe a nebude hrát, jasné, no, dál. No, dojebal sa s tým, prestalo ho to baviť, zapel to, prestalo ho to baviť, nemal na to čas, ale ho to vysvetlil. Co teda? Pýtal som sa ho na Warbandu, že či vlastne ho mám sem brať niekoho druhého. A povedal, že mám mu nechať ešte týden čas, že na rozhodnutí, že snáď sa... Dobre, uvidím. Ešte týden nebudem mieť, no to je akože chuť, alebo to je tak. No, máme exaktia a potom by prišiel. No, to máme miesto Šary, nebo Šary taký asi sa na to vidí. Skúsim možno ešte napsáť na posled. Ináč, to som ti písal, Seri, dneska ohľadne ja, Šary. Ja, Gabriela by som na seba veľmi včera povedal. No, tak Gabriela na miesto Šary, že by sme zebrali, za tát než dojde. Tak ja dojdem na Discord za chvíľku. Val za boxe, lebo si objednával som káble. Do počítača. Počúvaj. Áno. Ty si chlastal a jedeš autem? Si nikdy tento moment chlastal do pity na autem. Nerozumím. Ne, že? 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 Tak tobě vždycky. Další bestiář bez lega. Je, Luky, ahoj, Luky. Je, Luky, ten má rád kluky. Luky má rád kluky? Lukášek na mě jebe, ani mě nepotraví. Takže se odhlásil. Jebá se. To byl ne? Jako devastátor, ano. Co s ním je? Čom to jenom spadlo? Nie, vlačo sa tam bavil s ženou, tak neviem, on asi doplňuje. Možno jebal. Možno ju kecal na alabamskú katu. No a to je jedno. Ja som objednal káble, lebo ne, tatovi, on má napojený internet na pňu cez taký switch. Mhm. A to mu to objednal, nech to má naraz, víš, tak mu to bude. Čau, ja sa napojím za chvíľku na vás, dobre? OK. Ja som sa teďka odpojil, víš, ja som to slyšel z mobilu jenom a sluchátka mám na hlavě a říkám, aha, musíme startovať, niečo sa stalo špatný, jo? Lukášku, tak. Dáme si za chvíľku nejaký štamprlík alebo niečo? No, 100%. No, tak ja vybavím otca, napojím mu káble na počítač, co potrebuje a zapojím sa na internet, jo? Výborné. OK. Mně se to odpojilo nějak, já to slyším právě jsem na sluchátka. Slyšel jsem vás, nebo jsem si nasadil ty mrtky, hnusný vole za litr. A ne, to slyším z mobilu, víš, jako to mluvu, říkám do píči, že se stalo špatně. A to nemá žádnou dotykovou sféru, nic. Dotykovou sféru. No, máš dotykový ty plochy, víš? Jako, nemá že... žádnou dotykovou kapsu, je to jasný. Nech to, on neříkej kapsa do píči. No, jako babě? No, jasně, manželce. Nevysvětlu mi to, kámo, jestli si chceš někdy v životě vrznout, tak.
A keby náhodou, že to povedal hráč neurotoxina kurník. Jo, neurotoxin je jasný, bo. Je celkově toxin. Je to fakt hodný, je to fakt jako hrozný, a to je... Vždycky jako v práci přemýšlíme, co je normální, že je docela to tomu, že je to moc, že je to rovný. Chvilka, kámo, tohle už je úplně na všech. To je za všechny mačarama, jako. To mají strašné smutné vzťahy, do troch měsíců se rozhodnou. Ten je dobrý, no. Tady já dobrý. Koupíš zase měřicu? Hej, měřicu zase na YouTube. To obrovdové zločiny. Má to 250 dílů zhruba, možná už tisícka. A dvě holky tam právě že oživujou zločiny. Tady třeba... Vy to znáte, ahoj. To je to znáte, mě rád zapravdu, že je to fakt zajímavý, a je to poříkat tak neposlý, že to neuvěřitelný. Víš co myslím, jako že fakt jako pravý věc, podle soudních sporů a tak dále, to je rozdílení. Nácuk je pohled. Hondy. Nějaká kapsa, vole, jedno s druhým, tak jsem pak prostě chtěl tady tohle, pár dílů. No, to bude prostě poslední 70 dílů, tak je vole, co říkaj, ho? A kolik dál, a jí na bůžky, jako to je nezbytečný. Tam je maník, který má manželku, samozřejmě mají nějakou uchylku, že? Ten zabije lidi, on tam prostě pro zábavu. A tak ho napadlo, že ho nějaká... A tak ji prostě ho zabil a upekl jí hlavu. Jo, normálně už za hlavu. A dá svůj doma na mrzáku. A vždycky, když na něho přišlo nějaká ta extension, vole, tak vole, si vzal tu hlavu z toho mrzáku, dal do mikrovlnky, rozmrazil ji, pak jsme se dostupili a udělal si orálně dobře, tou hlavou. Hej, chlape, tou hlavou, chápeš to? Takový věci viděla. Ta žena se u něho na toho dívala, jako chápeš? Jo, to je dobrý. Neuvěř. To ne, to není dobrý, ten. To je dobrý, vole, to je normálně, to je dobrý. Lesa, jako. A ona to je ona potom právě žálila na tu hlavu, který začal malovat ústa, jakože herkenkou. To provalilo, pak on to dostal na tu hlavu, to se mu nelíbilo, ono zabilo. Je to takový komplikovaný, jak to takový komplikovaný vztah. Ano, to nejsou lidi, to už je úplně mimo, je to. To máš pravdu. Najednou pes, který si ho vyzuje vlastní vajíce, není pes. Není, to je pes v pořádku, je standardní věc. Kdyby si dosiahol, tak ti by si zlý. No já kolikrát, no. Ne, já to nechci vědět, jo, ne. To by si nebyl. Poslouchala bych tu debatu tady. Říkám, ne, já jsem to si říká, že si jdu v kontextu, ještě. A dámo. A vaši tak velký vražání, co? Já vím. Jeden v kuchyni a jeden ve sklepě. A někdy ty děti jsou fakt prachu. Třeba ten... tak hrozný. A když potom posloucháš přesně, že vlastně svoje vlastní dcery tam znásilňuje a tak, jo, a když je tam. A pak s tou jednou, že tam má i dětí a pět z nich pomře a tak dál.
prostě umřou a tam až skončí, neví. Dokážeš představit, že prostě barák a ve sklepě můj vlastně dceru, které funguje, že je a jakože a ta naděka o tom neví. Vůbec, prosím. To není ani pedofil, on... Ne, kámo, to prostě vinek, vole, děcka vinek z toho. A jí bylo 22 nebo 25 potom, jo, jakože... To není o pedofilii, tam jde o to, že to je absolutní incest. Je absolutní incest, já nevím, kdo nazval, já nevím. A on to jako nazýval, on je poho, spoko. To jsou takové věci, že je úplně absolutně nechápu. Jako normální člověk to nepochopí, ani nechce. Já si třeba nedokážu představit, že mám že bylo schovat stovku. Na to tak nějak všechno vůbec platí. Na to jsem vlastně dceru a měl jsem opět děti do prdele. Chápeš to? To je neuvěřitelný. To nedává smysl vůbec. To musela vědět Čupka, vole, jeho snáhle. Oživuj, no. Tak, pojďme na sebe. Já mám normálně na výpolu. Komu nepadne zelená, tak je smola. Jako, tam byli, jako... Já když jsem kamo marodil, tak tam byli maníci a zhaněli opravdu duchovní věci, třeba 40x pítky. A tak, když jsme jeli, jsem barodil, tak jeli jsme jeli pořád, jako to bylo hrozné. Have you found a question answered? A dream made manifest. Kill the mages. A najděte svého... ...lékovny. Onže, když se jsem tam snažit trošku parafrázovat, víš, a jako je to takový... A jako by si to, kdyby to zlehčovali, já si z toho prdela, tak se zásluní ženských. Oni se zažili jenom spíš jako odlehčit, víš? Oni to tam říkali kolikrát, že dostali strašnou sadu od těch fanoušků, že se chovají jako hovada a tak dál. Ale oni jsou úplně v pohodě, jako. Tam jde spíš o to, že se snaží to, aby to mohli říkat, tak to se snaží prostě pobrat jako z takového vyššího úhlu, víš? Jakože. Ale líbí se něco. Pak ho zavřou a on si během prvního dne ve vězení zabije. A ona je tady na to dveří a tady nebude jako agresivní, úplně tady na to dveří a trábeč, takzvaný trábeč, no. Víš, jakože si mě to nečeká, že si jde ten trest, víš, jakože chápeš mě. To je úplně skvělý, jako to fakt dobrý, jako fakt je to skvělý YouTube kanál, protože je to i na tom, kanálu, jak je Apple, víš, jak má svoje iTunes, nebo tak, tam mají taky. Ahoj, to závislaci. Ahoj, Pitmiku. Ahoj, Pitmiku. Já se jo. Pitmo, přišel jsi na to, že kde jsem chtěl, že jsi tady bude? Nebo jsi přišel na to, že jsem tady vůbec na to státem, jak jsi tady? Pochopil jsem, že se mám koule. No, já říkám, ale jsem, že jsi úplně odpisal. Zůstal jsem zde. Jo. Ne, já jsem to měl, já jsem to napadl, že jsem tady tak, ale pak říkám, fuj, tak, no tak už to tady tam magii tady bude, protože já si uvědomil, proto mě včera psal ten páter, mě napsal, písám message. Říkám, co mi to píšeš, ty debil? Už jsem na to neodpovídal, víš, jakože. Dobrý den. Dobrý den. Kolik máme itemů? Nemá první inventář. Kolik máme promile, co? Nic. A není to špatně? Boha, co tak laguje mi do piči? Ty, to. A my myslím, co laguje. Oči, povídejte, co je to ten, kdo má nějaký nepoznámý? Zarabanku.
Můžeš to vždycky říkat? Můžeš vždycky říkat to kapsu do piči? Ne, kámo, můžu to vždycky načali, vole, tak jo. Já jsem o tom nic neviděl včera ještě. No já taky jsem včera o tom nic nevěděl. Ale teď když to vědět, to se bude pro sebe. Prosím tě, jenom mi řekni, že ti to neláká. To mi stačí, neláká mě to. Neláká mě to. Děkuju. Fuj, pičo, chce se mi grcat. Ej, úplně nejvíc, kámo. A i Ragnar říká, že mu z toho natahuje. Já si myslím, že tam se zhodne úplně všichni, jako. To si píš. To je to. Jak by si tím teď kvůli jedině to byla hodně. Tak rozumíš, že to teplé, víš? Kamaráde. Já jsem vás měl rád do nedávna, všechny. Už, neříkej, ty tohle. Kdyby to byla sračka, tak bych měla hodně. Jaký by to byla sračka? Vítníku, prosím. Ale? Nedělej to. Nebo já už jsem také věci viděl, že to tady už to tak v pohodě. A já se na ně vydívám. Právě si dolů, že to podle mě horší. Není, to tomu věří, že to tomu to není horší. No právě si se nedolů, že tak to je. No jako, myslím si, že to bych znal ještě víc, je to nechutný. Chápu to, ale je to lepší než tohle, fakt tohle to, ne. Za to zavři pusu, teče ti to všude. Tak si, tak se nadechni a představ si po stranu ryby, ty vole. A kde jsi? To hajzu. Čo ti? Chápiš to? Chápiš to, jo? Pojďme nejdeš, jdeme nejdeš, jdeme nějaký tanky. Jo, mi říkají, že nějaký nemáš. Dáme si nějakou albánskou. Hej, pro boha, neříkejte už nikdo Kapsa ani Alabama, děkuju. Fakt než to by mě bylo zlé, prostě na spaní potom nebudu spát. To nevolá, nasrát do huby to jo. Hej, běž do pití. To není možné. Já mám hrnou hodně výsledku, ale to... Co? Kvíče v kapsi, no? Jo, ještě mám třeba kvíče v kapsi, tak to je pro mě zahranou, jako tohle. Jak říká manželka, jestli máš třeba kvíče v kapsi, říkám jo. Ne, Míčko, alabamská kapsa, najdi si to na netu. Ne, nehledej to. A to najde. A ví to, že my jsme. Mám ho tě vykašlit. Jdeme. Alabamská hořická psa. Jmenuji se Benjamin Zluchozlík a říká první zuba. To byl to alabamská kapsa, protože Aldente už bylo moc. Je to? Protože Aldente už bylo trošku zahrané. Ne, Alabama, to je stát, ne. A říkám, to bylo v tom Benjamin Zipol Drew, Forrest Gump, víš, tam byl jsem s Alabami. Jo. Nevím, no to. Nejme si spadl v nějaký modrý, děkuju, dvě modrý, super, otevřem bednu. Jak říkám, přemoc. No? Mám toho doslova plnou kapsu. Co zavření? Třeba mu čeká ty kabalí dárky na zeptěch šetrý den, nepřipadá vás. Už to kupila? Ne, nebudu to kupit. Jednou mě to kupit. Počkej, já mám plný inventář určitě. Jo, mám. Tak nej.
A. Já jenom jestli se neusnu. Ty si budeš nudit, jsem se podívat. A on chce se dívat. Cože? Chceš si jít až doma? To jsi říkal ti, ne? Že on študuje tě kapsičky, víš? Proto je ticho. Tak. Kokotko. Zapájám káble. Mám prstínek. Káble, ty vole. Mám prstínek. Tak pomalu, jako fakt. To nedává smysl úplně. Jak to? 166-162? Jako co? Mně chybí třetí stát, tobě ne? Mně padl třetí stát. No mně ne. Ale to je to vtipný, víš? Nedáš si to, mamko? Jevrovi na Vánoc a potom. Nikdo nic neříká? Nikomu to že padne divný. Ne, jo? Nikomu to že padne divný. Ani ne, lebo v robotě jsme zdobili vánoční stromek, tak jakože... Tak to je v pořádku, to je v pořádku. Taky budeme mít tu tchyně, ona je moc hodná. Je říkám druhá mamka. To vůbec není tchyně, to je prostě druhá mamka. To je skvělá. Teď si budeš sbírat body na večer, ne? Falošný kokot. Co? Jsem nepochopil? Byl jsem pozadu? Ty to pochopil, že jo? Já tě rozumím. Taká modlita? Ona má dobré taně? Jo, jasný, já vím. Jasný. No, mně se tady v práci, mi to nedošlo, říkám, tak jsem každému říkal, ale mi to připadlo, že má nějaký ten Evropský parlament, víš, že musí jako pracovně pryč. No, my jste na koule s někdo chcete. Dobijem. Jak co? Kde to řekl? Ale mis. Jo. Taky jdete na Marii? Ale já chodím s tím salámom. Že zde nezaskáme, ty vole, aby jsme mohli jet jako triple, víš, nějaký jakože tři skupiny prostě. Oni nám berou ty dropy, víš, Deva? No asi jo, to jsou oni. Já si taky drop berem, že mi holý chuť.